Dámy a pánové, já vás vítám na cestě úspěšných. Moje jméno je Jan Skry, já jsem zakladatelem projektu a moc rád bych vám naši platformu v krátkosti představil. Celý princip spočívá v tom, že na jednom místě máte možnost pravidelně se vzdělávat. Můžete sledovat videa z akcí, které už proběhly. Zároveň se můžete registrovat na plánované akce, které pro vás chystáme. Vzdělání věcí, které se naučíte v rámci tohoto obsahu, můžete doplnit díky knihovně osobního rozvoje, která v rámci projektu funguje a kde si můžete knížku buď to zakoupit, nebo si ji půjčit. Celou naši práci doplňujeme denními tréninky. Jedná se o několikaminutová videa, díky kterých se každý den naučíte nový koncept, novou metodu a máte tak možnost se denně posouvat dál, denně zkoušet nové věci v praxi. To je ta hlavní vize cesty úspěšných. Touto přednáškou vás provede úspěšná investorka a podnikatelka Dana Bérová. Sama založila několik projektů, podporuje projekty a ukáže vám, jak nadchnout investora. Dámy a pánové, já vám držím palce a přeji vám příjemnou zábavu. Tak dobrý večer, dámy a pánové, já moc děkuji za pozvání. Nečekala jsem, že Vencovského aula je tak velká, že budete tak daleko, ale tak snad si nějak popovídáme i na tuhle vzdálenost. Já jsem se nakonec rozhodla, že nebudu připravovat žádnou prezentaci, protože si myslím, že se pohybujeme v době, kdy těch prezentací je až moc a všichni trávíme možná příliš mnoho času vytvářením prezentací a utíkáme někdy k těm prezentacím od těch skutečných problémů. Tak jsem si řekla, že si to vezmu také jako výzvu a zkusím to zvládnout celé bez prezentace a uvidíme, jestli se mi podaří udržet myšlenky pohromadě, nebo jestli se mi budou rozutíkat a pak taky doufám, že se třeba inspirují některými vašimi dotazy. Já bych ráda začala tím, že určitě nejsem žádný akademický expert a že vy všichni, jak tu sedíte, máte v oblasti podnikání, biznisu, ekonomiky, ekonomie a dalších disciplín jistě mnohem lepší vzdělání než já. Já jsem v téhle škole začala studovat před 30 lety, to tahle ta aula ještě nestála. A to, co nás tehdy učili, bylo sice následně v praktickém životě docela použitelné, ale museli jsme si to lehce překlopit. Zatímco vy jste dneska ve veliké výhodě, nebo aspoň doufám, že to, co se tady učíte, vám alespoň k něčemu v životě bude. Zároveň jsem známá i tím, že jsem velký odpůrce příruček, takže se tady s vámi nepodělím ani o žádná moudra, která sepsali ti, kteří mají určitě také hodně zkušeností. To, co vám tady budu říkat, je čistě můj subjektivní, velmi subjektivní a velmi jistě omezený pohled na to, jak postavit firmu a případně ji následně někomu prodat nebo s ní nějak dál úspěšně nakládat. Já si myslím, že celý ten začátek je vždycky to nejsložitější a že zase na rozdíl od nás, kteří jsme z téhle školy odešli v roce 1989 nebo v roce 1990, vy máte tu startovní situaci do podnikání možná mnohem složitější. My jsme se do toho budování prvních biznisů pouštěli v době, kdy ještě nikdo z nás neměl ani nejmenší tušení, co to znamená takový biznis vytvářet. Ale zároveň jsme tím pádem netrpěli nějakou přehnanou obavou a nevěděli jsme, co všechno nás může na té cestě potkat. Takže jsme se do toho pouštěli s velkým nadšením. Naší velkou výhodou bylo, že i ti kolem nás neměli téměř žádné informace, takže celková konkurence byla vlastně docela malá. Vy se dneska pohybujete ve světě, který je určitě mnohem konkurenčnější, mnohem náročnější a ty startovní čáry, ze kterých se začíná, jsou posazeny mnohem výš. Nicméně tak jako všechno na světě má i to podnikání velkou výhodu, že startovní čáru má každý nastavený někde úplně jinde. A to je, myslím si, ten první důležitý aspekt pro úspěch jakéhokoliv začátku. Uvědomit si, že moje startovní čára je ta moje subjektivní, velmi originální, velmi specifická, že ti kolem jsou na tom nějak úplně jinak a zároveň, že svět není spravedlivý.
Když si tohle to člověk uvědomí, tak spousta lidí se do toho podnikání ani nepustí. A to si myslím, že je další velmi důležitý aspekt toho, jak se dobrat k nějakému úspěchu. A to je na začátku si skutečně promyslet, že se do něčeho, jako je budování firmy, chci pustit. Já se díky dnu D, ale i díky své zálibě ve startupech potkávám posledních zhruba 10 let s celou řadou podnikatelů začínajících na různých úrovních, v různém věku, s různými projekty a v různých oborech. A je velmi překvapivé, jak různé jsou ty motivace, se kterými se člověk do podnikání vlastně pouští. A moje zkušenost možná s několika desítkami firem je, že jedině ty, které mají dobře ujasněno, proč to vlastně dělají, mají nějakou šanci na základní úspěch. Ono se to zdá být jako naprosto triviální, že tohle by přece člověk měl vědět, ale na druhou stranu, když se kohokoliv nebo člověk sám sebe zeptá, co vlastně chce, tak většinou dostane mnohem jednodušší a dlouhý seznam odpovědí na to, co nechce, ale formulovat to, co vlastně chce, je překvapivě mnohem složitější. A ono to není jenom v tom biznisu, ve stavění firmy nebo v tom, co chci v budoucnu dělat, ale je to často i o tom, jak má vypadat můj partner nebo jaká je moje představa o životě. Určitě každý z vás lépe odpoví na otázku, že ten partner nemá být takovýhle, takovýhle a takovýhle, ale jaký by měl být, to se formuluje trošku hůř. Takže z téhle mé, řekněme, desetileté zkušenosti je možná ten první a klíčový krok k úspěchu říct si, proč to vlastně chci dělat a proč chci nějakou firmu zakládat a jestli je to podnikání opravdu to, do čeho se chci pustit. Spousta lidí má takový ten pocit, jako že to je cool mít firmu a že to bude legrace, ale ona to zas tak úplně legrace není. A někdy docela rychle přijdou situace, kdy to přestává být legrace a je spousta lidí, kteří nejsou schopni se vyrovnat s tím, že najednou mají velkou odpovědnost, mají třeba nějaké úvěry, nacházejí se v situaci, kterou nejsou schopni řídit tak, jak si mysleli, že ji řídili doposud celý svůj život. A dostávají se do extrémního stresu, i velmi mladí a v situaci, kdy se vlastně ještě tak moc neděje. A to jsou přesně ti, kteří by se do toho biznesu nikdy neměli pustit. To jsou přesně ti, kteří jsou velmi spokojení a velmi úspěšní i třeba ve vysokých manažerských funkcích, protože i když je to náročná manažerská pozice, tak ve většině firem, a tenhle trend se prohlubuje, existují různé záchranné sítě, kolegové, kteří pomohou v rozhodování další odpovědnosti. V korporacích teď v poslední době i docela hustá kolektivní nezodpovědnost. Takže vlastně ta rizika, kterými prochází člověk v korporacích, jsou někdy mnohem menší než ta, ve kterých začnete, kterým začnete čelit ve chvíli, kdy založíte svoji vlastní firmu. Tam totiž najednou máte odpovědnost za lidi, které jste přijali, kterým jste slíbili, že dostanou svůj plat. Máte odpovědnost za to, že splatíte úvěry, ale často jste také pod velikým tlakem toho, že okolí očekává, že uspějete. A v Čechách ještě stále nefunguje ten dobrý americký model, že správný podnikatel aspoň dvakrát v životě zkrachuje, protože díky tomu se něco naučí. V Čechách se na jakýkoliv neúspěch pohlíží velmi kriticky, celkově je společnost velmi kritická a s tím máte určitě už svoje zkušenosti, že jakmile se do čehokoliv pustíte, všichni kolem začnou okamžitě hledat to, co děláte špatně, proč to nebude fungovat a proč to nepůjde, místo toho, aby vám tak hezky po americku začali přát, aby se to podařilo. Já si nedělám žádné iluze o tom, jak upřímné přání těch amerických kolegů je, aby se to podařilo, ale alespoň navenek se takhle tváří a vytváří tím pozitivní atmosféru, že je potřeba sunout věci dopředu. Takže když člověk, a většinou při zakládání firem v českých podmínkách je to víc lidí, se shodne na tom, že je čas se do něčeho pustit, tak je potřeba udělat druhý klíčový krok, který taky bude se vám zdát velmi triviální. A to je začít pořádně a udělat všechny ty prvotní kroky opravdu důsledně. Je to nejčastější chyba všech startupů, se kterými jsem se potkala, bez ohledu na to, jestli je zakládali padesátníci, čtyřicátníci nebo dvacátníci. Vždycky to tak nějak začne s tím, že ty formální věci se potom nějak domluví. Jenže oni se potom už někdy nedomluví.
Takže vznikají firmy, kde někdo má 38,25%, někdo další něco dalšího, pak je tam 6 dalších, kteří mají nějaký minimální podíl. Není vlastně vůbec definováno, kdo a proč tam ten podíl má. A jsou to přece dobří kamarádi, kteří se vždycky nějak domluví. Ve chvíli, kdy z toho začne být skutečně biznis, a to ať už pozitivně nebo negativně, to znamená, buď se začne dařit, nebo začnou být problémy, ukáže se, že kamarádi to byli možná na začátku, ale v tuhle chvíli už to kamarádi nejsou a dohoda není možná. A tady nastává hrozně rychle, hrozně velký první problém všech firm a to se ani nemusí ještě ani nikomu prodávat, to prostě jenom chtějí dělat nějaká rozhodnutí. Já ze své osobní zkušenosti, přestože mám některé firmy, kde je podíl 50-50, jsem velkým nepřítelem takovýchto rozdělení a čím víc to pozoruji, tak tím víc věřím tomu, že té firmě má být někdo, kdo má buď skutečnou většinu, nebo je v té firmě nějak společenskou smlouvou, jinými formami smluv, zakotveno, jak se rozhoduje v případě, že tam nastane nějaká patová situace, ve které se nelze posunout dopředu. Zase se to zdá být úplně jednoduché, ale loňský rok jsem pomáhala v rámci projektu Czech Ecosystem koučovat startupové firmy, které se hlásily o podporu v Czech Investu. A tam z více než 400 firm, které se hlásily do tohoto podpůrného programu, 389, nebo možná 7, netahejte mě za číslo přesně, nemělo v pořádku tyhle ty základní vztahy, dokumenty a vyřešené vztahy mezi vlastníky firm, společníky, rozhodovací procesy. Zdá se to být často složité, protože přece se všichni dobře znají a mají spolu ty nejlepší vztahy, ale do toho podnikání začne mnohem víc, než si to dokážeme představit, velmi rychle zasahovat ten okolní svět, partneři, přátelé, rodiče, spousta dalších lidí, kteří jsou schopni překvapivě velmi dobré vztahy začínajících podnikatelů zamíchat tak, že se opak nejsou schopni domluvit ani na tom, že se převede 250 korun někam na nějakou úplně triviální fakturu. Firmy často argumentují tím, že to stojí zbytečné peníze na právnících a že se všechno musí formalizovat, ale moje skutečně ověřená rada zní, udělejte to. Vyjasněte si tyhle ty věci a dokud se máte rádi a jste kamarádi, pohádejte se o to, co se stane, když ty věci přestanou fungovat. Je dobré mít tam i nějakou pojistku pro úplně tragické situace. Zase mluvím z vlastní zkušenosti, kdy jsem poměrně nedávno řešila v jedné docela dlouho existující firmě situaci, kdy jeden ze společníků zemřel a neměli jsme vyřešené věci, co se stane, když. Tohle to se docela snadno řeší, když je vám 20, protože to vypadá, že se to nikdy nestane, ale i na to je docela dobré myslet a konec konců, když to uděláte teď, tak za těch 80 nebo 90 let, kdy po těch 90 letech toho úspěšného podnikání někdo z vás odejde, budete mít tyhle věci vyřešeny. Důležitá je i taková ta úvodní úvaha o tom, jak budou ve firmě rozděleny role. A to bez ohledu na to se určitě dostanu k tomu, že je potřeba samozřejmě mít ten dobrý nápad. Ale z hlediska toho, jestli se ta firma někdy má někomu odprezentovat a někdy se má někomu prodat, tak by už na začátku mělo být jasné, že v té firmě musí být obsazeny i takové nevděčné role, jako je finanční ředitel. To většinou, pokud si dobře zpamatuji, nikdo nechce dělat, protože mu to připadá nejnudnější. Všichni naopak chtějí dělat marketing. Na začátku také obchod, než zjistí, že ten obchod není až taková legrace. Takže je dobré tu firmu od začátku stavět s tím, že se tam při tom zahájení tyhle ty klíčové role obsadí buď s někým ze společníků, nebo s někým, kdo bude jasné, že bude mít v té firmě důležitou roli. Další velká potíž startupů je, že přestože je často zakládají, aspoň ty, se kterými já přijdu do styku, protože mají něco společného s IT, lidé, kteří mají buď matematické nebo technické vzdělání, tak vlastně nikdo neumí takovéto jednoduché kupecké počítání. A docela snadno se jim stane, že najednou zjistí, že úvodní investice je pryč a nikdo moc neví za co a nikdo moc nemá představu, kdy se někdy začne něco vracet a vlastně, že tam nikdo nic nepočítá.
Na druhou stranu existuje druhá chyba, která je ten druhý extrém, že začínající firmy vytvářejí neuvěřitelně propracované a sofistikované business plány, protože to je konec konců docela hezká hra si to házet do těch spreadsheetů a posunovat tam ta čísla a dokážou tím strávit strašnou spoustu času, ale ve skutečnosti ani sebe lépe vypadající business plán ještě s reálným úspěchem nemá nic společného, protože většinou ta čísla, ke kterým se dopracujeme v tom prvním kroku, se velmi dramaticky změní. Další důležité pravidlo pro budování firmy je, že ve chvíli, kdy máte pocit, že máte nějaký dobrý nápad a máte pocit, že máte hodně času, tak nemáte už žádný čas. Všechno, co se odehrává, většinou probíhá mnohem, mnohem rychleji, než si dokážeme představit. A většina plánů, které jsem viděla, se nikdy nepodařilo naplnit, protože všechny procesy probíhaly mnohem pomaleji, než byla původní představa. Když se v tom business plánu napočítali nějaké plánované prodeje, nějaké plánované první výnosy, tak nikdy nenastanou v tom okamžiku, ve kterém se naplánují, ale většinou nastávají o 3 až 6 měsíců později. Což má samozřejmě velký dopad na cash flow té firmy, na její ekonomické fungování, ale často i na psychické nastavení členů týmu, protože prostě všichni mají pocit, že to bude snadno a ono to snadno nepůjde. Tady vždycky, když se o tom bavíme s kolegy, kteří také investují a různě se pokoušejí najít nějakou ideální metodu, jak to udělat, tak jedni razí heslo, že je potřeba nasadit velký tlak a udělat skutečně naprosto nereálné představy o tom, kdy to nastane a ono, když to nastane o 3 měsíce později, tak je to vlastně v tom správném okamžiku. Ti druzí říkají, že je potřeba mít ty termíny reálnější, protože potom se to spíš splní. Je to asi hodně, hodně individuální. Já osobně si myslím, že je potřeba si na tom začátku stanovit hodně ambiciózní cíle, potom velmi dobře vyhodnotit, kde byla ta potíž, proč se jich nepodařilo dosáhnout a ty druhé cíle už nastavit tak, aby byly realističtější, ale zároveň, aby nedávaly všem kolem prostor a pocit, že mají ještě nějaký čas. Já teď zrovna spolupracuji s jedním startupem, který se zabývá tak jako dneska celá řada startupů datovou analýzou. A vzniklo to tak, že před 5 lety v podstatě už byl nějaký zárodek té firmy. Všichni ale měli pocit, že mají obrovské množství času, protože to ještě nikdo vlastně moc nedělá a bylo to hodně, hodně inovativní. Zhruba před 2 lety si řekli, že by z toho mohl možná být nějaký biznis, ale protože neměli nastaveny žádné ty formální náležitosti, o kterých jsem mluvila předtím, tak se vlastně stalo, že ty 2 roky uplynuly bez nějakého většího obchodního úspěchu. A teď jsou v situaci, kdy ten 5letý náskok, který možná měli proti všem ostatním, kteří se začali těmi nástroji na datovou analýzu zabývat třeba teprve před 2 lety, vlastně dávno ztratili. Ten problém je totiž často v tom, že si takovéhle podobné startupové záležitosti vznikají jako nějaký vedlejší produkt nějakých jiných aktivit, ať toho, že někdo ještě chodí do školy nebo někdo začne někde pracovat. A pro úspěch té firmy je potřeba si uvědomit, že dřív nebo později se tomu někdo bude muset skutečně začít věnovat na 100 nebo spíš možná 150%, protože bez toho se z toho nikdy skutečná firma nestane. I my, když jsme v těch 90. letech zakládali třeba jednoduché obchodní společnosti jako takový vedlejší produkt, jsme během zhruba 8 měsíců byli v situaci, kdy jsme hledali někoho, kdo tam skutečně bude těch 12 nebo spíš 16 hodin denně tu věc posunovat dopředu. A myslím si, že je to jeden z těch dalších stavebních kamenů, že když už se dobře nastaví na začátku ty formální vztahy, tak se taky dobře musí nastavit, kdo tam vlastně bude dělat a co a kolik tomu je ochoten věnovat času. A taky samozřejmě, co za to bude chtít. Protože celá řada startupů ztrácí čas nad tím, že to vlastně tak jako trošku všichni dělají bokem, vlastně z toho nepotřebují mít žádné peníze, protože buď ještě studují, přispívají rodiče, někde se občas něco vydělá, životní náklady jsou malé, ale tím pádem se tam strašně ztrácí to startovní tempo. A je to vlastně zase zpátky otázka té motivace,
proč se vlastně ta firma založila. Jestli to měla být jenom taková zkouška, nebo jestli to je skutečně nějaká budoucnost, kterou někdo myslí vážně. Takže dřív nebo později prostě nastane situace, kdy bude potřeba se do toho pustit skutečně s velkou vervou. A teprve teď nastává ta otázka toho, jestli vlastně ten nápad, který ta firma má, je dostatečně nosný nebo není. Na to existují různé statistiky, výpočty, čísla a taková, která mi připadá nejpravděpodobnější, je z amerického trhu. Ta říká, že ze 100 dobrých nápadů, to znamená těch, které skutečně mají nějaký inovativní charakter nebo pracují nějak s trendem nebo naopak jdou proti trendu, dokáží odhadnout, co budou zákazníci chtít, je 10 těch, které založí úspěšnou životaschopnou firmu. A jenom jedna z těch 10, to znamená 1% z těch 100, má šanci na nějaký úspěšný exit a nějaký úspěšný prodej investorovi. To, o čem se píše v časopisech a ze kterého potom vznikají pocity, že postavit úspěšnou firmu a prodat ji za několik desítek milionů je vlastně hrozně jednoduché. Já si myslím, že samozřejmě záleží na tom, v jaké se to pohybuje oblasti, ale asi bych souhlasila s tím číslem, že těch 10% z těch 100 dobrých nápadů má šanci na to začít nějak životaschopně fungovat. Já ze svého pohledu ten exit a prodej tomu investorovi nepovažuji často za to největší životní štěstí, protože mám kolem sebe spoustu lidí, některé z těch 10 firm, kteří tu firmu úspěšně postavili, úspěšně ji provozují a vlastně je to přesně to, jak si svůj život představovali, protože tím, že je ta firma jejich, tím, že postupně roste, tak oni mají schopnost si naprosto řídit svůj čas, mají dost času na ostatní životní potřeby, jako je rodina, zábava, cestování a vlastně nejsou v nějakém dramatickém stresu. A zdá se mi, že jsou z dlouhodobého pohledu tak trochu životně spokojenější, než ti, kteří třeba dosáhli nějakého finančního úspěchu za cenu třeba nějakých extrémních nasazení, extrémních osobních konfliktů a potíží. Ale říkám, je to čistě subjektivní pohled. Myslím si, že není nic špatného na tom chtít si postavit firmu tak, aby mě příštích 10, 15 nebo 20 let živila dobře mou rodinu a případně mé blízké, že prostě ten exit není ten jediný a bezpodmínečný úspěch. A k tomu, aby se našlo to téma pro tu firmu, a to je samozřejmě to asi nejsložitější, kdybychom někdo měli nějaké vyzkoušené know-how na to, jak objevit to, co je potřeba začít prodávat, vyrábět, dovážet, vyvážet, vymýšlet, tak bychom asi byli všichni mnohem bohatší, ale takhle to prostě není. A když se podívám kolem sebe zase na různé firmy z různých oblastí, tak tam nenajdu žádnou univerzální pravdu. Možná jenom takových pár základních bodů. Většinou ti lidé, kteří na něco přijdou, jsou lidé, které baví víc věcí. To znamená, že překvapivě to nejsou ti, kteří jsou úplně detailně zaměřeni na nějakou odbornost, kterou hrozně hluboce znají, ale většinou jsou to ti, kteří jsou schopni vnímat věci v souvislostech, které baví víc věcí najednou. Většinou jsou to ti, kteří jsou sociálně zdatní, to znamená, že mají kamarády, se kterými hrajou na kytaru, jiné, se kterými jezdí na vodu a další, se kterými hrajou fotbal. A kromě toho je taky třeba zajímá divadlo a nejen marketing a ekonomická teorie. Mně se totiž zdá, že ti, kteří se doberou nějakého úspěchu, jsou schopni vidět souvislosti, které ti ostatní nevidí a schopnost vidět ty souvislosti získávají právě tím, že se dívají na svět z různých úhlů a že je baví víc věcí, ale taky samozřejmě tím, že mluví s různými lidmi z různých kategorií a třeba, že začnou dělat to, co je pro úspěšný projekt taky důležité, že to začnou těm svým blízkým, známým a kamarádům vysvětlovat, popisovat a získávají od nich zpětnou vazbu. Často se totiž stává, že přicházejí zakladatelé firem s nějakými nápady, které jim připadají báječné, ale bez zpětné vazby, ať už
od těch okolních lidí, ale také ku podivu stále ještě bez zpětné vazby ze zahraničí, z různých zdrojů, které jsou dostupné. Vaše velká výhoda je, že se dá skutečně spousta věcí dohledat a že když se leckoho na leco zeptáte, tak dostanete odpověď. To je ten velký rozdíl proti tomu, když jsme začínali my, protože my jsme se jednak neměli koho zeptat. A tehdy, když někdo náhodou něco věděl, tak to rozhodně nechtěl sdělit někomu dalšímu. V tomhletom bych řekla, že je atmosféra skutečně hodně jiná. Moje zkušenost je, že i když já se zeptám různých svých známých, ale i neznámých lidí na jejich názor na určité věci, tak dostanu většinou velmi otevřenou, upřímnou odpověď, která mě někam posune dál. Takže další velký a důležitý faktor toho, jak postavit něco úspěšného, je prostě ptát se a ptát se a ptát se. A nebát se klást i naprosto stupidní otázky, protože myslím, že máme všichni takovou tu úplně zbytečnou obavu, že budeme vypadat hloupější, než jsme. Naopak ti, kteří jsou schopni vypadat hloupější, než jsou, často získají obrovské množství informací od svého okolí, se kterými potom dokážou velmi dobře pracovat. Naopak ti, kteří vystupují jako mistři světa, často brání tomu okolí a světu kolem, aby je někam posunovalo, protože vlastně si všichni říkají, no tak tomu nemusím už nic říkat, ten přesně ví, co má dělat. A s tím... To je taková jako typicky česká obava, která prostě, já jsem samozřejmě zažila jsem třeba teď, mám takovou jako nepříjemnou situaci, kdy já mám 19-letého syna, ten má kamaráda, ten má přítelkyni. Přítelkyně vymyslela, že bude péct bezlepkové mafiny a s nějakou svojí tetou na to založila firmu, dala jí na to 100 tisíc a skončilo to tak, že jí vlastní teta jí ukradla jak firmu, tak dobré know-how na bezlepkové mafiny, tak 100 tisíc. Jo, určitě se to stává. Ale vlastně se to většinou, vy když přijdete s tím nápadem, tak už jste na té cestě k té realizaci, a myslíte to vážně, mnohem dál než ten, který mu to v tu chvíli vykládáte. Takže moje zkušenost je, že většinou tím, že o tom někomu vykládáte, nevyvoláte dostatečně rychlou aktivitu k tomu, aby vám to někdo ukradl, protože ta vaše motivace to udělat a opravdu to chtít by měla být větší a většinou to takhle funguje. Samozřejmě určitě existují různé výjimky, ale moje zkušenost je, že je vždycky lepší zkusit si nechat ukrást jeden až dva nápady, na tom třetím to zvládnout, než s nikým o ničem nediskutovat, protože pak nikdy nepostavíte nic úplně dobrého. Rozhodně to není tak, že by tyhle ty nápady kradli lidé, kteří do něčeho investují nebo kteří se tím v tom biznisu pohybují déle. Ti naopak, a pozoruju to zase třeba posledních 5 let, mají docela velkou chuť pomáhat někomu, kdo se chce do něčeho pustit. A přestože, jak jsem říkala, ten svět není spravedlivý a ta startovní čára není stejná, tak si myslím, že do toho biznisu je potřeba vstupovat spíš s tím optimismem. Nicméně s tím nastavením pokud možno všech formálních věcí tak, aby se nějaké potíže zabránilo. A zase, když o něčem někomu budete vykládat, tak mu pravděpodobně nezdělíte úplně ten detail k té realizace, takže je to asi osobním nastavením, ale já dávám přednost tomu říkat lidem věci tak, jak je vidím a zatím se mi to poměrně dost vyplatilo. Ono totiž samozřejmě hodně záleží na tom, jestli to skutečně chcete dělat, nebo jestli o tom jenom mluvíte. A to je takový ten jako velký rozdíl toho, myslím si nás všech tady v Evropě, najít nějakou skutečnou motivaci k tomu zabrat a do něčeho se naplno pustit. Vždycky sledujeme asi to, jak rostou východní asijské ekonomiky a jsme překvapeni, čeho jsou tam lidé schopni. Oni jsou prostě namotivováni, protože vědí, že když skutečně zaberou, tak se jejich životní situace může dramaticky změnit. Myslím si, že my všichni tady máme velký problém v tom, že se v zásadě máme strašně dobře a i když tak jako moc nezaberem, tak se budeme mít ještě pořád dobře. A taková ta skutečná touha mít hodně peněz
je překvapivě často, nebo možná logicky, nevím, mnohem menší než ta touha mít pohodový život a jako hezky si užívat. Řekla bych, že tahle ta taková ta touha po tom easy life a lepším work-life balance, jak se o tom tak hezky mluví, docela sílí v generaci dorůstajících lidí. Já vůbec neříkám, že to je špatná životní filozofie. Já si možná, myslím, že to je možná mnohem lepší životní filozofie, protože když se podívám na celou řadu svých vrstevníků těsně před 50, s ohromným množstvím peněz, s rozpadlými rodinami, naprosto vyčerpaných a vyhaslých, s pocitem, že už vlastně všechno udělali, všechno viděli a s nejasnou motivací, co s těmi příštími 30 nebo kolika lety života podniknout, tak možná ta životní strategie být v pohodě je správně. Ale pokud má člověk takovouhle životní strategii, tak nemůže očekávat, že rychle založí hodně úspěšnou firmu, protože to tak nebude fungovat. Tak možná bude jako trochu a nakonec se stejně někdy zaměstná, protože bude mít dobrou zkušenost a bude mít fajn korporátní auto a klimatizovanou kancelář a docela jako pohodu. Takže zase je to asi zpátky u těch motivací a myslím si, že součástí těch motivací musí být jako nějaká důvěra v to, že ten svět bude odpovídat pozitivně na to, co do něj budu posílat. Byť samozřejmě všichni máme zkušenosti, že to tak není ve 100% případů. Ono s tím prostě souvisí i ta schopnost ve chvíli, kdy se něco stane, zvládnout konflikt, a to je další asi velmi podstatná vlastnost každého, kdo chce uspět v biznise. Já to říkám všude a pořád, takže už jsem tím asi nudná, ale když se zase podívám kolem sebe, tak všichni, co to někam dotáhli, někde uspěli, mají schopnost zvládnout konflikt. Neznamená to ovšem, že by byli nějak agresivní, že by konflikt vyhledávali. Nevěřím v úspěch takových těch urvaných manažerů, kteří všechny kolem urážejí, vykládají jim, že jsou pitomci. Ale zvládnout konflikt znamená, že když se začne dít něco, co se vám nelíbí, tak je potřeba říct, tohle se mi nelíbí a nechte toho hned, protože když toho nenecháte, tak já udělám tohle a tohle. Zdá se to být zase jako naprosto logické a jednoduché, ale obecně máme všichni tendenci před těmi konflikty uhýbat. Od toho, kdy nějaká blbá prodavačka nám hodí plesnivou okurku, tak si člověk řekne, nebudu se tady s ní hádat kvůli plesnivý okurce v tašce. A takhle se to stupňuje až i do těch podstatných věcí. A zase v těch firmách, které jsou založeny na těch přátelských vztazích a na tom, že jste tady spolu seděli v té posluchárně a 5 let jste tady spolu hezky pařili v místních hospodách, tak v takovémhle prostředí zvládnout ten konflikt a říct, takhle to chlapci nebude, protože jsme si nějak domluvili na začátku, bývá extrémně složité. Potom, když do těch konfliktů a do těch situací kolem těch firem začnou vstupovat ti partneři, tak je to ještě mnohem složitější a ti, které jste znali a měli jste pocit, že jste tady toho s nimi hodně prožili, se prostě hodně změní, protože začnou se měnit životní priority, začnou zakládat rodiny, začnou mít děti, začnou mít partnery nebo partnerky, kteří začnou mít jinou představu o tom, kolik času by měli trávit v práci nebo kolik by z ní měli přinést peněz. A jsou to věci, které způsobují hodně konfliktů právě v těch začínajících firmách, než se tyhle ty věci naladí. Zvláště pak, když se to od začátku snažíte nastavit tak, abyste tam netrávili právě těch 18 hodin denně, tak jak jsme to dělali v těch 90. letech my, protože to pak má spoustu devastujících důsledků na partnerské vztahy a na všechno kolem. Takže moje rada zní dívat se na svět pozitivně, ale dokázat se vůči němu vymezit. A dokázat se vůči němu vymezit neagresivně, ale velmi rozhodně. A v tom si myslím, že my holky máme určitě výhodu, protože my, když v sobě dokážeme najít tuhle tu schopnost, tak jsme překvapivě mnohem úspěšnější a naše furt dokola je mnohem účinnější než takové ty agresivní a hysterické výlevy pánů, kteří si některé ty věci nedokáží vyříkat. Ano, dotaz. Já vás teda znovu přeruším. Určitě. Já bych se vám trošku vrátil, vy jste mluvila o té motivaci.
No, já jsem ji vlastně jako moc neudržovala, že jo? Já vůbec nejsem ten správný příklad na to, aby tady někdo popisoval, že si hezky vytvořil nějakou motivaci a konstantně se jí držel. Já jsem typicky člověk, který vždycky dělá aspoň 3 až 4 věci najednou, tudíž ani v jedné z nich nikdy nemůžu dosáhnout 100% úspěchu. Takže ale je to úplně jednoduché. Moje první motivace pro založení první firmy Sanu Babu, která teď je na trhu víc než 20 let, bylo, že jsem byla na roční expedici v Indii a v Nepálu, hrozně se nám tam líbilo, v roce 91 to bylo, nebo no, 91, sehnat peníze na tu expedici byl obrovsky složitý výkon, protože jsme prostě samozřejmě neměli na to, abychom strávili rok v Indii a v Nepálu, takže jsme si udělali takové první marketingové cvičení, kdy jsme si koupili obytnou Avii, pak jsme obešli asi 7 firem českých, o kterých jsme si mysleli, že by je třeba mohla zajímat nějaká prezentace v Indii a v Nepálu, jako byla Java a další. Od těch jsme získali částky v řádu 10 000, což tenkrát bylo hodně peněz. To auto jsme olepili tou cedulí, ta Java a další, a vyrazili jsme do té Indie. Pak jsme jim průběžně posílali, tenkrát ještě neposílali, že jo, ale zpětně jsme přivezli fotografie s těmi jejich logy a dokonce jsme tam asi 4 nebo 5 obchodních partnerů jim našli. Ale bylo jasné, že pro další cestu do Indie a do Nepálu už to takhle nepůjde, protože ta příprava nám trvala hrozně dlouho a chtěli jsme najít nějaký způsob, jak se tam vracet. Takže nejjednodušší varianta byla najít nějaké zboží, které odtamtud bude dovážet, tak, aby nám to vždycky zaplatilo tu další cestu. Takže ta první motivace jako vůbec nebyla postavit nějakou obrovskou firmu, ta první motivace byla najít způsob, jak financovat pravidelné pobyty v Asii, případně v dalších destinacích. Vždycky, když jsem se pak pouštěla i do jiných firm, tak jsem vždycky měla jako ještě nějaké jiné věci, které mě bavily. A proto říkám, že jako fakt nejsem ten dobrý příklad toho někoho, kdo tady prostě tu firmu postaví, po 15 letech ji dobře prodá a nedělala těch 15 let nic jiného. Ale pro můj způsob života to byl model, který mě vyhovoval, protože mě umožňoval se pohybovat na hranici různých prostředí, ať už to bylo částečně IT, média, nebo prostě i ten úplně jednoduchý velkoobchod, maloobchod, na kterém se člověk zase hrozně moc naučí. A to mi umožnilo objevovat nějaké jiné příležitosti pro to, jak někde třeba někomu s něčím pomoct a postavit nějaký další projekt. Já prostě vím, že nejsem člověk, který je dobrý na exekutivu. Mě baví tu věc stavět, vytvářet a dneska už vím, že to musím postavit pořádně ze vším všudy, ale ve chvíli, kdy to funguje, tak to s láskou předám někomu, kdo to provozně řídí a začnu se zabývat nějakými jinými pitomostmi, což mimochodem je dobré, když tohleto člověk o sobě zjistí, protože znám spoustu kreativních lidí, kteří se spoustu let strašně trápili ve výkonných funkcích, v provozních funkcích svých firem, které následně nebyly schopni předat žádnému výkonnému řediteli zvenku, protože přece nikdo to nebude dělat tak dobře jako oni. A do dneška třeba sedí ve strašné pasti, protože tu firmu denně řídí, zoufale je to nebaví. Mezitím už mohli zařídit, postavit 5 dalších firem, ale oni prostě nejsou schopni najít někoho stejně dokonalého, jako jsou oni, k tomu, aby firmu řídil. Což je mimochodem asi další dobrá schopnost, a to je schopnost vybírat si lidi. O, tak určitě tady na to máte spoustu teorií a spoustu přednášek a všichni vám říkají, že firmy stojí a padají s lidmi. Prostě to tak bohužel je. Čím dřív ta firma získá schopnost vybírat si ty správné lidi a vybírat si ty správné lidi zvenku, to znamená ne z toho uzavřeného okruhu, ve kterém se pohybovala předtím, tak tím lépe. Já mám docela dobrou zkušenost, když si startup, tak takový už jako trošku rozběhnutý, i v situaci, kdy vlastně vůbec nikoho nepotřebuje, udělá 2 až 3 kola takových těch personálních výběrových řízení naslepo, že prostě vlastně zkusí definovat, jakou pozici potřebuje, zkusí si na něj najít ty lidi, zkusí si absolvovat všechny ta kolečka těch pohovorů, protože na tom se ti, kteří se třeba v budoucnu budou zabývat tou personalistikou nebo někdo, kdo má na starosti back office, naučí, jak se takováhle věc vlastně dělá a kolik času potom trvá, než najdete toho správného člověka, na kterém se všichni v té firmě shodnou. Moje zkušenost je, že tohle to bývá ta nejobtížnější věc a
že je potřeba hrozně rychle, ve chvíli, kdy přijmete někoho, kdo vám nevyhovuje, se ho zase zbavit. Byť to vypadá obtížně, ale to podnikání není žádný dobročinný spolek a spousta startupů má obrovské potíže s tím, že nedokáže vyhodit někoho, kdo nefunguje. Často proto, že zase je to někdo z okruhu a někdo ho zná a něčí slečna, tetička, sestřenice, ale často i proto, že ten člověk, který by to měl udělat, není schopen zvládnout konflikt. A není schopen vlastně tomu člověku přijít, k němu přijít a říct mu, nezlobte se, nerozumíme si, nefunguje to, naše představa o tom, jak se ta práce bude dělat, vypadá jinak a končíme. Zdá se to být triviální, ale je to docela těžká věc. Já mám s tímhletím docela hezkou osobní zkušenost, kdy jsme před léty zakládali TV3, což byla taková regionální televizní stanice, která měla ambici postupně získat celoplošnou licenci. Pak tam nastala docela obvyklá situace v českých médiích, kdy se investor nedohodl s držitelem licence, tak jako se kdysi Vladimír Železný v Nově nedohodl s Ronaldem Lodrem jako investorem do Novy, tak tohle to bylo celé v menším. A já jsem tam v té době měla na starosti program, takže jsem tam vlastníma rukama přijala 150 lidí, které jsem následně vlastníma rukama propouštěla. A musím říct, že přestože jsem věděla, že jsou to lidé schopní, vzdělaní, mladí a ambiciózní a že nebudou mít žádný problém, tak přesně to říkat jim nejde to a bylo pro mě hrozně těžké a dělala jsem přesně to, co by se dělat nemělo. To znamená, že jsem různě zkoumala, kde jim kdo jiný dá práci a postupně jsem je umisťovala do různých jiných médií. Stálo mě to strašného času, úsilí a určitě to nebylo správně, ale prostě to takhle je. Ne, já jsem tím chtěla říct, že tam musíte začít vodit lidi zvenku, jako mimo ten svůj okruh. To je taková jako typická startupový problém, že ve chvíli, kdy vy tady založíte firmu, tak ty další zaměstnance začnete hledat tady ve svém okolí nějakou nestandardní formou. Takhle jsem to měla na mysli. Samozřejmě to je strašně záleží na tom, v jaké jste situaci. Ve chvíli, kdy prostě máte firmu, která dostane nějakou zakázku na nějakou standardní činnost, no tak prostě a víte, že máte velký projekt, no tak prostě musíte v jistou chvíli hodit lano těm dobrým z těch konkurenčních firm a nabídnout jim víc, protože to prostě potřebujete udělat rychle a nemáte vůbec čas na to je to učit. To je jako jasná věc. Pak samozřejmě máte některé klíčové činnosti, o kterých víte, že jsou pro tu firmu podstatné. A někdo třeba z těch zakládajících členů, otců zakladatelů, z těch společníků tyhle věci dělá, tak tam je pak potřeba najít někoho, kdo to začne přebírat, protože velmi často se pak stane, že ty firmy nezvládnou ten základní růst, který prostě nastane u každého úspěšného startupu, nastanou obrovské problémy s růstem. Dřív těch lidí bylo 30, všichni se znali a všichni dělali všechno. Najednou přijde nějaký projekt, nějaká objednávka. Teď se to třeba v jednom startupu, který podporuji, stalo, že prostě přišla velká zakázka ze Spojených států a najednou je prostě potřeba mít 80 lidí. I když víte, kde je najdete, tak najednou nemáte nikoho, kdo by těch 80 lidí dokázal řídit, protože ten člověk, který předtím řídil těch lidí 8, u každého zkontroloval, co dělá, jak to dělá, proč to dělá, tak jich tam najednou má 40 a není schopen vlastně nic. Kromě toho se ukáže, že když tam měl těch lidí 8, tak 30% práce udělal za ně, protože věděl, co mají dělat, ale za těch 40 už jich 30% práce neudělá. Takže tady je vždycky hrozně složité hledat nějaký ten balanc mezi tím, kolik těch lidí teď zrovna potřebuju, kolik jich potřebovat budu a je dobré vědět, kde je najdu ve chvíli, kdy jich budu potřebovat víc a alespoň typově musím mít vyzkoušeno, zase mně se vyplatilo,
typově mít vyzkoušeno, jak vypadá ten člověk, kterého chci, protože jsem si ho dvakrát vybral naslepo a nezaměstnal jsem ho. Jo, prostě jako jsem prošel tím výběrovým řízením a řekl jsem si, jasně, takhle vypadá ten člověk, který by se mi hodil, ten se mi tady jako osvědčil na první pohled nějakým testu, teď ho teda ještě nepotřebuju, tak ho nezaměstnám. Ale budu ho potřebovat za 3 měsíce, on už pravděpodobně na trhu nebude, ale bude na tom trhu někdo jiný, kdo bude mít podobný parametry jako ten, kterýho jsem si vybral před 3 měsícema a já už to budu vědět a budu to rychleji umět řešit. Samozřejmě záleží ještě na té schopnosti, možná ještě jsem zapomněla jednu klíčovou věc, to je taky moje oblíbené téma, že ti, kteří ty firmy někam posunou a jsou úspěšní, umějí naslouchat, jsou schopni nepřetlačit ty lidi kolem svými vlastními názory. Když jsem tohle tady říkala na přednášce asi před měsícem, tak nějaký z vašich kolegů říkal, no jo, ale takový Steve Jobs, ten nikdy nikoho neposlouchal a klíčem k jeho úspěchu je, že všechny přetlačil. Mně v tu chvíli nenapadla ta správná odpověď na tu věc a ta je, že kdyby dokázal naslouchat, tak by možná ještě byl naživu. Byť to teda zní jako hrozně, ale kdyby on nebyl tak dominantní a přesvědčený o své pravdě i o věcech, o kterých tak moc nevěděl, a byl by býval naslouchal svým lékařům a svým blízkým, kteří mu říkali, co je potřeba udělat, aby se dostal ze své vážné choroby, tak z vážností svých lékařských manželů a přátel říkám, že by to možná přežil. Takže je to samozřejmě, schopnost naslouchat je důležitá nejen pro ten biznisový úspěch, ale i pro ten úspěch životní. A když se zase podívám kolem sebe na lidi, kteří dobře a spokojeně fungují a budují firmy, tak jsou to právě ti, kteří dokážou, přestože jsou velmi dominantní, velmi přesvědčení o svých pravdách, tak dokážou poslouchat to, co jim ti kolem říkají. Neznamená to ovšem, že by se pak nedokázali rozhodnout podle sebe samozřejmě, ale jsou schopni skutečně poslouchat to, co jim ti kolem říkají, a ne si všechno, co slyší, transformovat do těch svých vzorců, do těch svých pravd. A to je konec konců i strašně důležitá věc pro to, jak získat následně investora. Moje velká zkušenost z komunikace s investory je, že většina firem, které si přijdou o peníze, vůbec neposlouchají, co jim ten investor nebo potenciální podporovatel říká, ale melou si nějaké svoje předem připravené pravdy a vlastně často říkají to, co si myslí, že ten investor chce slyšet, aniž by dokázali reagovat na to, co vlastně, na co se jich on ve skutečnosti ptá. V český trh investic do firem je samozřejmě velmi malý a zdaleka ještě ne standardní, ale ti čeští investoři, kteří tady investují, a většinou jsou to, co já vidím, jsou samozřejmě většinou technologické firmy, stejně nakonec investují do lidí. A jsme zase zpátky v tom kolečku. Ve chvíli, kdy máte nějakou společnost, která má srozumitelnou strukturu, pochopitelné rozhodovací pravomoci, dobře rozdělené role a k tomu ještě nějaký nápad, tak máte mnohem větší šanci, že dostanete tu investici, než když máte naprosto báječný nápad, ale to všechno kolem vlaje, protože ten investor velmi záhy pochopí, že tam nastanou nějaké potíže, že velmi záhy zjistí, že není možné se s nikým domluvit, protože nikdo nerozhoduje, že není vůbec jasné, jak funguje struktura. A stává se to v těch startupech hrozně často. Zase teď jeden příklad z jednoho startupu z oblasti informačních technologií. Tam před nějakými 18 měsíci začali tak jako někteří něco obchodovat, takže uzavřeli nějaká partnerství, aniž by o tom těm ostatním řekli. A řekli si, no tamhle ten člověk, tamhle nebo tahle ta firma by možná mohla ten náš produkt trochu začít prodávat. A tak jako to tam vlálo, nikdo vlastně ten obchod neřešil. A dneska ve chvíli, kdy jsou docela srovnaní a začínají řešit obchod, chodí k těm svým potenciálním klientům a zjišťují, že už tam byla ta firma, ze kterou se někdo před těmi 18 měsíci tak jako neformálně dohodl a už tam něco nabízela, ale protože vlastně to nenabízela tak úplně pořádně a nebyl to úplně jejich produkt, tak to nezafungovalo. A v tu chvíli přicházejí o klienty ještě dřív, než s nimi začali řádně jednat. A zase jsme tam zpátky na tom začátku, že když se ta firma staví, tak je potřeba
tohle to všechno hodně dobře promyslet a je potřeba se tam od začátku chovat pokud možno standardně. To znamená, že je jasné, kdo má odpovědnost za co, a když někdo je obchodní ředitel v uvozovkách, i kdyby ta firma měla mít 3 lidi, tak je to ten jediný člověk, který to prodává, je jediný, který je odpovědný za jednání s těmi klienty, je jediný, který je odpovědný za to, že se někde něco někomu slibuje a musí to všechno vědět. A zase to vypadá hrozně jednoduše, ale často se stává, že se tyhle ty věci na začátku z takového jako nadšení a jenom z toho, že děláme takovou věc pro zábavu, metodou pokus omyl, zamotají tak, že to i tomu velmi dobrému produktu zavře dveře na trh, protože prostě ta ztráta důvěry, kterou ten klient má, aniž by ten produkt vlastně někdy pořádně viděl, je naprosto smrtící. Totiž to, co asi je vždycky hodně důležité, je samozřejmě nejen ten produkt, ale i to, jak vypadá, jak se prezentuje a jaký vytváří pocit, tak k tomu tady určitě máte taky celou řadu přednášek a spoustu věcí z teorie. Ale z mé zkušenosti je to, že právě ta komunikace s okolím, která probíhá kolem toho nápadu, aniž by vám ho někdo ukradl, často vede k tomu, že se hodně dobře zjistí, jak vlastně ten produkt má vypadat a co vlastně tomu zákazníkovi chci prodat. Asi to znáte, když někdo něco vymyslí a pokouší se vám to vysvětlit, tak vy moc nerozumíte tomu, jak a komu a proč to chce prodávat. A dokud není schopen odpovědět poměrně jednoduše na ty základní otázky, kdo je ten můj zákazník, nebo proč mu to chci nabídnout, nebo alespoň co to řeší, a nejde to zjednodušit tak, aby to šlo pochopit, tak z mé zkušenosti většinou ten produkt nebývá dobrý. Když je to nějaké příliš sofistikované řešení nebo něco hrozně komplikovaného, že to ani ten otec zakladatel není schopen popsat tak, aby to pochopili jeho kamarádi, tak z toho většinou nic nevznikne. A právě tímhletím formulováním toho a odpovídáním na ty otázky a těmi diskuzemi se většinou spousta věcí posune hodně dopředu. Pak jenom se musí v jisté chvíli říct dost tady těch debat u piva a teď už to teda jdeme vážně dělat a pouštíme se do toho. Kromě těch věcí, o kterých jsem mluvila, je v tuhle chvíli důležité si stanovit nějaké měřitelné cíle. Jak jsem říkala, tak většina těch věcí trvá mnohem déle, než si na začátku myslíme a zásadně máme všichni pocit, že je to nové, nevíme, jak to vlastně bude fungovat. To znamená, že se vlastně vůbec nedá změřit, jestli to funguje dobře nebo špatně. Mělo by být cílem každého toho business plánu, který nemusí být doladěný do posledních haléřů výnosů, stanovit si, co je ten mezník toho, že to funguje nebo že se ta firma posunuje dopředu. Třeba to, že ten produkt bude mít nějakou definitivní podobu, ze kterou už nebudeme nic dělat a takhle už začneme nabízet a budeme s ním takhle pracovat, nebo že to bude prostě prvních 10 uzavřených kontraktů do nějakého okamžiku, nebo že to budou nějaké objemy finančních výnosů, které dosáhneme, nebo že to bude nějaká představa o tom, kolik zákazníků jsme schopni oslovit. Ve chvíli, kdy se takováhle metrika stanoví a nepodaří se jí dosáhnout, tak pak nastává další klíčová schopnost úspěšných firem a to je tuhletu skutečnost vyhodnotit a začít něco dělat jinak. Znám strašnou spoustu firem, které mají pocit, že když budou dělat věci dostatečně dlouho, tak se to okolí přece musí sakra změnit. Už konečně musí skončit ta ekonomická krize, musí přijít nějaký růst, ty klienti už to musí pochopit a tu příští sezónu už ta poptávka po téhleté věci vznikne. V 99% případů nevznikne. Ve chvíli, kdy něco nefunguje, je potřeba začít dělat ty věci jinak. Zase se to zdá být strašně jednoduché, ale je to strašně těžké. Protože musíte přijít na to, co je ta potíž a co je potřeba udělat jinak. Na tohle existují možná dvě úspěšné metody. Jedna je selský rozum a schopnost generalizovat a vidět věci v souvislostech. A druhá, kterou já mám docela ráda, je uplatňování Paretova pravidla. To jste pravděpodobně slyšeli. Paretovo pravidlo, když to hodně zjednoduším a zapomenu všechny, kteří pomáhali tu myšlenku formulovat, říká, že 80% důsledků je způsobeno 20% příčin. A tahle ta naprosto jednoduchá věc funguje speciálně v biznisu a v podnikání překvapivě přesně.
80% výnosů z pravidla získáte od 20% zákazníků a zároveň 80% potíží získáte z 20% chybných komunikací ze zákazníky třeba. A takže vždycky, když nastane nějaká potíž, tak je nejúspěšnější metoda zkusit najít těch 20%, které mají ten klíčový vliv na těch 80% těch věcí, které se dějí kolem. A v těchto těch 20% věcí udělat nějak jinak. Existuje na tohle možná pár docela dobrých příruček a na webu spousta příkladů, které zrovna, když se to uplatní na nějaké počínající business plány a počínající představy, tak to může být docela snadná pomůcka. A existují i analytické nástroje, jak se těchto těch 20% hledá a jak se k ním dá dohrabat. Já to mám vyzkoušeno, že to skutečně docela funguje a že když se dostávám do úzký, kdy fakt nevím, co dál, tak se pokouším se dobrat k tomu, kterých těch 20% způsobilo tu potíž, případně kterých těch 20% způsobilo ten úspěch, který předtím byl, nebo co se změnilo. Co se týče té hledání toho investora, tak je samozřejmě potřeba vědět, kterých 20% té věci toho investora zajímá. A přestože to tak není, tak investoři úplně stejně jako jakýkoliv jiný zákazník, který si něco kupuje, dělá i racionální rozhodnutí z racionálních důvodů, jak praví taková ta hezká poučka. A při hledání investora platí to taky zlaté obchodní pravidlo mnohem víc než kdekoliv jinde, že investorovi je potřeba tu věc neprodávat, ale vytvořit prostředí pro to, aby si ji mohl koupit. To je taková jako základní dovednost, kterou překvapivě, když vstoupíte do obchodu od oblečení po boty nebo po elektroniku, bude ovládat tak zhruba těch 20% prodavačů. A já s tím mám velkou zkušenost za 20 let provozování maloobchodních prodejen Sanubabu, kdy prostě jenom těch 20% těch prodavačů umí skutečně vytvořit tu atmosféru, že si ten zákazník něco koupí, že ho netlačí do toho, aby měl pocit, že si musí něco koupit, ale zároveň ho nenechá odejít, protože prostě udělá všechno pro to, aby mu to prodal. Neexistují na to poučky, neexistují. Existuje samozřejmě spousta kurzů obchodních dovedností, ale asi sami od sebe víte, že jsou prostě lidé, kteří umí prodávat a jsou lidé, kteří prodávat neumí. A stejně tak, když se prezentuje projekt investorovi, tak je potřeba zvolit z mé zkušenosti nejlépe jednoho hlavního prezentujícího, který je ten, který umí vytvořit tu atmosféru pro to, aby si ten investor tu věc koupil. Jeho základními vlastnostmi je to, že bude umět poslouchat, co mu ten investor říká, že bude schopen změnit tu připravenou prezentaci, kterou si tam přinesl poté, co prostudoval profil investora, jeho životopis, dokonale se seznámil se všemi firmami, které v minulosti vytvořil a prodal. A pak najednou proti němu bude sedět člověk, který se bude chovat jinak, než on si myslí. Tak ten úspěšný žadatel o investici v tu chvíli dokáže zapomenout na to, co se o tom investorovi naučil a co všechno o něm ví a dokáže reagovat na tu okamžitou situaci a dokáže odpovídat na to, na co se ho ten investor ve skutečnosti ptá. Já si myslím, že tohle to je jako klíčová schopnost samozřejmě, kterou vy byste měli zvládat dokonale, protože tady prostě skládáte zkoušky a měli byste být schopni odpovídat těm zkoušejícím na to, na co se vás skutečně ptají, bez ohledu na to, co jste se předtím naučili. A často to bývá tak, že čím méně toho člověk o dané věci ví, tak tím lépe je schopen reagovat na to, na co se zkoušející ptá, i když samozřejmě nějakou základní znalost musíte mít vždycky. Tady je potřeba vycházet z toho, jak jsem zmínila, zvláště čeští investoři se prostě rozhodují často velmi intuitivně na základě nějakých pocitů a těm pocitům je potřeba víc vstříc a zároveň ovšem je potřeba mít nějaké ty základní věci, které jsou pro vás klíčové a na kterých je potřeba trvat. Často to jednání probíhá tak, že investor prostě zkouší nějaký tlak a vymýšlí si nějaké nesmysly. A z mé vlastní zkušenosti
je potřeba v tuhle chvíli říct, ne, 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 takhle to nebude, naše představa je taková. Protože jsou jenom dvě možnosti. Kdybyste ustoupili moc daleko, tak získáte investora, s nímž nebudete chtít spolupracovat, protože ta spolupráce nebude za nic stát. A nebo vás ten investor jenom zkouší a zjišťuje, jestli skutečně máte nějaké pevné body, jestli víte, proč ty věci děláte a jestli si stojíte na těch základních principech, se kterými jste tam přišli. Zase se to zdá být úplně jednoduché, ale vlastně to fakt vůbec jednoduché není, protože tam proti vám najednou sedí někdo, o kom si myslíte, že teda je vlastně autorita a má hodně peněz a vy ty peníze chcete a jste schopni ustoupit téměř kamkoliv, protože máte pocit, že to je dobře, ale není to dobře, je to vždycky nebo téměř vždycky špatně. A pak samozřejmě existují zahraniční investoři, kteří tady provozují různé typy fondů. I tam je to hodně emocionální rozhodování. Tam samozřejmě hrají trochu větší roli ty dobře zpracované business plány, prezentační materiály a ten celkový marketingový pocit. Ale zase zpátky se to vrátí k tomu, že tam stejně nakonec probíhají nějaké osobní pohovory a i pro ty zahraniční investiční fondy je ten osobní kontakt s firmou, do které chtějí investovat, z mé zkušenosti většinou ten klíčový parametr. Protože všichni tihle lidé, kteří v minulosti nějaké firmy vybudovali, nebo ti, kteří se těmi investicemi profesionálně zabývají, že je velmi jednoduché opravit business plán, že je vlastně velmi jednoduché opravit chyby v marketingovém plánu, ale že nenaučíte nebo nepředěláte lidi, kteří mají některé osobnostní vlastnosti, které vám nevyhovují a že vlastně potřebujete někoho, kdo vám bude říkat ty věci tak, jak doopravdy jsou. A myslím si, že největší hrůza investora je, že zainvestuje do firmy, která mu nebude říkat pravdu. A to, jestli mu říkáte pravdu, si ten investor testuje už vlastně v tom vyjednávání o té investici. Protože on prostě potřebuje slyšet to, takhle ne, ale potřebuje slyšet i to, tohle nevím. Zase tady funguje dobře to, že když je schopen člověk přiznat, že ty věci neví, naprosto otevřeně, tak se vůbec nic nestane, protože ten investor je taky jenom člověk a většinou s velkými zkušenostmi ví, kolikrát v životě on něco nevěděl a kolikrát bylo něco špatně. A velmi rád uslyší to, tohle nevím, to zjistím, dodělám, připravím, než nějakou odpověď, o které on bude vědět, že to nesmysl. Protože v tu chvíli získá velké podezření, že mu ty nesmysly budete vykládat i příště a že mu je budete vykládat o tom, jak to vlastně funguje a kolik jste vydělali a kolik jste nevydělali a jak se ta věc vyvíjí. A samozřejmě obecně mají investoři zájem o věci, které mají nějaký přesah a je šance, aby se posunuli někam z českého trhu. Na druhou stranu i investoři se různě vyvíjejí a mají různé zkušenosti. My když jsme vstupovali do pořadu Den D, což v podstatě byla jenom hra, to se jako nedá vzít úplně vážně, tak jsme měli tenkrát s Ondřejem Bartošem základní pravidlo, že nechceme žádný distribuční biznis. To znamená, že nechceme nic, co někdo někde nakoupí a prodává to dál. Že chceme jako podporovat věci, které jsou inovativní a které fungují. A nakonec se ukázalo, že v tomhletom malém rozměru toho Den D ekonomicky nejlépe fungovaly ty distribuční biznisy. Protože jsme se tam nemuseli trápit s tím, jak vlastně definovat ten produkt. Ten produkt prostě existoval. Trošku jsme se tam potrápili s tím, jak postavit strukturu firmy, jak to prodávat, jak udělat nějaký marketing a podobně. A pak jsme to buď rozdělili tak, že jsme ten svůj podíl zpátky prodali těm, kteří od nás tu investici chtěli, nebo jsme celou tu firmu prodali někomu, komu jsme s tím prodali kus trhu, který jsme získali. Takže si zase nemyslím, že by v tomhle existovalo nějaké obecné pravidlo a že by firmy, které nemají šanci na nějaký přesah do zahraničí, nemělo smysl budovat. Já myslím, že docela dobrý příklad je třeba projekt Dáme jídlo, který jednoznačně asi nemohl rozvážet jídlo někam za hranice a přesto byl, vzhledem k tomu, že získal velký podíl na trhu, zajímavý pro hráče z okolních zemí, které dělali to samé. Často ani neplatí to, že ten nápad musí být hyperoriginální, protože se prostě ukazuje, že tyhle ty nápady, které se
nechci říct okopírují, ale prostě přinesou na český trh a někde jinde fungují, mají velkou šanci na úspěch. Při dnešním dostupnosti informací se dá zjistit, jak to dělají někde jinde. A když se to prostě postaví dostatečně rychle a získáte dostatečně velký podíl na trhu, tak buď to funguje tak, že vás to hezky uživí, anebo to přesně prodáte někomu, kdo to provozuje v okolní zemi a má potřebu růst. Takže myslím si, že neexistuje obecné pravidlo, co je ten správný nápad, co je ten správný produkt. Mělo by to být něco, v čem se dostatečně vyznáte a dostatečně vás to baví. Protože já jsem hrozně přesvědčená o tom, že skutečně něco postavit a dlouhodobě to rozvíjet můžete jenom z věcí, která vás zajímá. Když to vezmete jako čistě, a zase mám kolem sebe spoustu lidí, kteří jsou takový ti spekulanti, kteří prostě jako někde něco slyší, řeknou si, jo, to by se možná mohlo udělat takhle, tak to jako zkusíme. Ale nikdy z toho nevznikne nic dlouhodobějšího a nic skutečně úspěšného. Oni třeba udělají několik izolovaných obchodů, ale nikdy z toho nevznikne ta firma, která má nějakou přidanou hodnotu, protože je to prostě věc, která je nezajímá. Myslím si, že vzhledem k tomu, jaká je ta konkurence na tom trhu a kolik lidí má spoustu nápadů, takže prostě může uspět jenom to, co vás, kromě toho, že vám to vydělává peníze, bude ještě bavit a bude vám to připadat, že to je jako správný způsob, jak trávit ten čas. Protože pak je samozřejmě otázka toho, co je vlastně cílem toho podnikání. A jestli to je to, že by se měl člověk ráno probudit s pocitem, že to je fajn a že teď budu dělat něco, co mě baví, aspoň z těch 80%, a k tomu mi zbyde těch 20% těch věcí, které mě nebaví a které se prostě udělat musí, tak si myslím, že to je úplně ideální situace. A že to je dobrý způsob, jak se dobrat velké životní pohody, protože asi kolem sebe máme spíš těch 80% lidí, kteří chodí do práce prostě proto, aby vydělali ty peníze a těší se na těch 20% toho času, kdy v té práci být nebudou muset. A to mi připadá, že je asi horší životní filozofie. Já si myslím, že jestli jste v situaci, že by vás bavilo dělat nějakou vlastní firmu, takže se dá vlastně začít hned. Že není potřeba nic moc na nic čekat, protože, jak už jsem zmínila, existuje obrovský časový tlak a ty věci běží hrozně rychle. A moje zkušenost je, že v té vlastní firmě, kdy prostě ve dvou, ve třech lidech musíte dělat úplně všechno, se strašně rychle lecos naučíte a pochopíte principy, které se vám v případě, že se ukáže, že to nefunguje, budou vždycky hodit v nějakém zaměstnání, protože zase z pobytu kolem korporací vím, že ti headhuntři dneska hledají velmi komplexní schopnosti, velmi komplexní zkušenosti a třeba takový ten oblíbený zaměstnavatel Google, který kromě toho, že chce vaše vysvědčení z první třídy, hrozně dá na to, aby přijímal lidi, kteří ještě dělají něco úplně jiného. Jsou trenéry fotbalu, mají nějakou vlastní firmu na nějakou blbost. To vždycky Táně Lemoň vypráví, že ona získala tu pozici proto, že měla firmu na tu výrobu těch svých dětských her a že to vlastně tam pány v Google hrozně oslnilo, že teda vlastně jako není ten čistě korporátní člověk, který přichází z Microsoftu, ale někdo, kdo je schopen si hrát a postavit úspěšnou, takovouhle úspěšnou operaci na mateřské čistě pro zachování duševního zdraví. I moje zkušenost je, že ti lidé, kteří mají těch víc poloh a klidně jednou z nich může být to, že prostě zkusili nějaký biznis, byť to nevyšlo, jsou vlastně zajímavější pro to, když hledáme někoho do firem a že jsou zajímavější i pro manažerské pozice. Protože schopnost zvládnout případný neúspěch je samozřejmě taky hrozně důležitá pro to, aby člověk uspěl. A zase jste tisíckrát slyšeli, že není problém udělat chybu, že je problém ji opakovat. A myslím si, že my žijeme ve společnosti, která se strašně bojí toho, aby neudělala nějakou chybu. A že to je velká potíž. Protože schopnost riskovat je schopnost těch, kteří jsou schopni se posunout dopředu. A ve skutečnosti, když uděláte nějaké chyby, tak se málo kdy stane něco tak úplně strašného, ale hodně vám to přinese. Tím, že my jsme tady hodně tlačeni tou kulturou, takovou tou stále ještě rakousko-uhersko-středoevropskou, k tomu, že dělat chyby by se nemělo,
a že existují nějaké jasně vytyčené správné cesty, tak si myslím, že nás to hodně omezuje. Já vždycky poslouchám lamentace svých vrstevníků, jejichž děti přerušují studia a dělají různé vylomeniny. A zase, když to pozoruju z dlouhodobého pohledu, tak tihle lidé, kteří v jistou chvíli si dokázali říct, co tady pro Boha dělám, tohle mě vůbec nezajímá, možná tady půjdu rok pracovat na stavbu, velmi záhy zjistí, že ta práce na té stavbě není úplně ta asi ideální cesta a už moc dobře vědí, proč se pak vrátí do té školy nebo proč se do něčeho pustí. Nebo když se prostě rozhodnou někam vypadnout. Myslím si, že schopnost zvolit občas nějakou hodně nestandardní cestu může člověka posunout hodně dopředu, protože, a to asi taky znáte dobře, že nejlepší výkony člověk poskytuje mimo svoji komfortní zónu. A zvlášť ve věku, ve kterém se pohybujete, vy si myslím, že je ideální příležitost se i docela řízeně mimo tu komfortní zónu posunovat. Ať už je to na nějakých cestách, nebo při nějakém sportu, nebo prostě tím, že se člověk pustí do něčeho, o čem vážně pochybuje, že to zvládne. Ono je to samozřejmě hodně dané i tím osobnostním nastavením. Máme nějaké geny, máme nějakou výchovu, ze kterou na tu startovní čáru přicházíme. A samozřejmě lidé, kteří jsou víceméně přesvědčeni o tom, že to nějak zvládnou, mají větší šanci na úspěch, protože i když udělají něco, co skončí neúspěchem, tak si řeknou, aha, tak tudy ne, oklepou se a jdou dál. To jsou věci, které se samozřejmě určitým způsobem naučit dají, ale upřímně řečeno, některé věci se prostě naučit nedají, ale ideální je asi ta situace, kdy člověk zjistí, co vlastně umí, v čem je dobrý, co ho opravdu zajímá a zase jsem zpátky u té motivace, a najde si tu motivaci pro tu svoji cestu, která prostě zdaleka nemusí být cestou podnikání, ale může být nějakou úplně jinou. Ale možná třeba nějaký ten pokus o to se do toho podnikání pustit může být dobrý způsob, jak se mimo svoji komfortní zónu dobře poznat a zjistit, co vlastně v životě chci. Tak, už mě nic nenapadá. Teda určitě by mě toho napadlo ještě hodně, ale budu ráda, jestli budete mít nějakou otázku, která mě třeba ještě k něčemu posune, nebo mi řekněte, jestli to byly úplný pitomosti, nebo jestli to bylo k něčemu. Otázka byla, co je důležitější, jestli nápad, nebo ten člověk, výborný člověk, který nemá tak úplně dobrý nápad. Tak samozřejmě ideální je situace, když se sejdou ti dva, ten jeden má ten výborný nápad a ten druhý je ten, který je schopen ho dovést do konce. Moje zkušenost je, že člověk, který je schopen strukturovaně posunovat věci dopředu, byť s horším nápadem, má větší šanci na úspěch, než někdo s velmi dobrým nápadem, který je extrémně konfliktní, není schopen třeba postavit tu strukturu kolem sebe, není schopen s nikým spolupracovat. A znám takovéhle příklady, protože kolem těch technologií se prostě občas objevují lidé, kteří jsou skutečně výjimeční a jsou schopni jako vymyslet něco, co by možná mohlo mít převratný dopad, ale jejich osobnostní nastavení je takové, že nejsou schopni pracovat v týmu. A tím pádem ve chvíli, kdy získáte prvního zákazníka a nejste schopni s ním komunikovat, protože ten člověk zrovna teď jako nemá náladu, protože něco, tak to prostě nefunguje. Takže já si myslím, že je lepší mít trošku horší nápad a trošku lepší schopnost se zorganizovat a pustit se do toho a stanovovat si ty cíle a když jich nedosáhnu, tak posunovat tu cestu a hledat, kudy toho cíle dosáhnout, než v uvozovkách ty geniální myšlenky. Tak s úřadem práce nemám žádné zkušenosti. Já nemám ráda dotace, protože si přesně myslím, že deformují to prostředí ve firmě, protože ve chvíli, kdy se do něčeho pustíte s dotací, tak tu věc posunujete tak, abyste vyhověli dotaci. Mám na to jeden vlastní krásný podnikatelský příklad. My, když jsme stavěli golfové hřiště na Slapech, tak se ukázala šance, že získáme 10 milionů dotace
na multifunkční budovu od Středočeského kraje. Kdyby dneska mi někdo řekl, že mi dá 20 milionů, tak mu řeknu v žádném případě, běž pryč, nechci tvých 20 milionů. Protože 10 milionů téhleté investice, které se zdálo, že zaplatí třetinu nákladu na tu multifunkční budovu, ve skutečnosti zdrželo ten projekt o 2 roky. Zdrželo ho o 2 roky, protože jsme čekali na to, až někde někdo něco rozhodne, až schválí podmínky, až je 3x změní, až nám zkontrolují celou dokumentaci, pak se ukázal problém s tím, že se ta dotace musí nějak pojistit. Potom nám tam začali počítat všechny kachličky, které jsme tam postavili. Následně jsme museli udržet zaměstnanost, kterou jsme vlastně nepotřebovali. Takže vlastně vám to jako deformuje tyhle ty ekonomické parametry toho projektu. A my jsme samozřejmě byli v situaci, že bychom byli bývali buď to uměli zainvestovat sami, nebo bychom si to byli bývali uměli půjčit. A kdybychom si to byli bývali půjčili na tehdejší 2,4% úroku nebo i 3,5%, tak bychom na tom pořád ztratili méně peněz, než jsme ztratili na dotaci. Samozřejmě to jako nefunguje asi úplně stoprocentně, ale upřímně vždycky, když se blíží někde nějaká dotace, která je na něco jiného, než jenom na izolovaný projekt, tak to většinou působí tenhle ten typ těch potíží a vlastně ta firma přestane sledovat to klíčové, to znamená, jestli to je životaschopný produkt, jestli se prodává, jestli má nějaké zákazníky a celé se to staví jenom na to, aby se vyčerpala nějaká dotace. Možná, že zaměstnávání lidí z úřadu práce k tomu tak úplně nepatří, ale myslím si, že třeba v Praze asi není moc problém pořád najít lidi a ti, co jsou na úřadu práce, si nejsem úplně jistá, že jsou ti, co chtějí pracovat, protože na druhou stranu existuje pořád nějaké množství těch volných pozic, ale rozhodně, jak říkám, nejsem expert na úřad práce a na trh práce v nějakém jiném regionu, než je Praha. Možná ještě jednu větu k tomu, že stejně, když toho člověka zaměstnáte na začátku s nějakou podporou, tak se vám pravděpodobně podle té mé zkušenosti dříve či později stane, že ve chvíli, kdy ta podpora skončí, tak vy na něj nevyděláte, to znamená, jako, že vás to ekonomicky neposune k tomu, abyste jako to jeho pracovní místo udržel. Trošku bych se bála toho, že to takhle bude, ale... Vy jste zmínila, že se angažujete v několika startupech. Chci se zeptat, jestli nám můžete přiblížit, v jakých, jakým způsobem a jak jste se k ním dostala? Tak úplně to, já nemůžu jmenovat ty firmy, protože jsem zrovna ve 3 z nich v vyjednáváních právě, kdy si tam nastavujeme ty parametry a slíbila jsem, že to nebudu říkat. Ale vznikne to buď tak, že se na mě někdo obrátí... kvůli den D, protože neustále dostávám nějaké žádosti o buď konzultaci nebo podporu nebo investici. Ve většině těch případů já se snažím těm lidem najít někoho, kdo je pro ně ten správný, protože většina, nejsem schopná se starat o víc než 5 společností, protože to pak člověk se z toho už zblázní a samozřejmě nemám žádnou strukturu na to, abych ty investice obhospodařovala. Ale když se pak objeví něco, co mi připadá zajímavé, tak si říkám, že možná mě stojí za to investovat do toho nějaký čas a dobrat se právě k tomu, jestli ta firma má nějaký potenciál k tomu se někam posunout. Já jsem taky vlastně v posledních 3 letech fungovala jenom částečně, protože mám malého syna, takže jsem měla tu prioritu a tu motivaci nastavenou trošku někde jinde. Teď jsem v situaci, kdy mám trošku víc energie a kapacity, takže se jako trochu víc rozhlížím potom, do kterých firm se pustit. A nebo to probíhá tak, že se na mě obrátí nějaký z kolegů, kteří se zabývají tím investováním třeba v rámci nějakých velkých fondů a řeknou, hele, tohle to není pro nás, protože to je moc malé, nebo naopak to ještě není v nějaké situaci, ale třeba by tě to mohlo zajímat, tak se na to zkus podívat a přijďte za 3/4 roku, možná to bude v situaci, kdy my to budeme chtít investovat. Takže vlastně se na mě takhle obracejí lidé, buď normálně někdy najdou můj e-mail, nebo se na mě obrátí někdo s kolegou, kdo ví, že taky tyhle ty věci dělám. Tak já se většinou, se ke mně dostanou ty projekty, které se týkají většinou toho IT a těch technologií, protože nějak mají lidé pocit, že jim rozumím. Já už jim samozřejmě zdaleka nerozumím, protože
doba, kdy jsem to tady studovala, je skutečně hodně dřevní, ale je to samozřejmě oblast, která mě zajímá a tam je to většinou tak, že ti lidé mají velmi dobré technologické know-how, které já nemám, ale zároveň nemají to know-how kolem. To znamená, že jsou to společnosti, ve kterých je možné dosáhnout poměrně rychlého úspěchu tím, když se ty věci jednoduše řečeno dají do pořádku. Protože ti otcové zakladatelé jsou většinou absolventi ČVUT nebo MatFyzu, to znamená, že jsou to jako hodně nezorganizované jednotky a často jenom tím, že se tam srovnají do řady, se ta věc hodně posune dopředu. No a potom třeba moje investice do golfu byla taková jako velmi emocionální, protože jsem si vždycky přála mít něco, co je spojené s volným časem, protože mi to přišlo, že to může být jako fajn těm lidem dělat radost a nabídnout jim něco, kde se budou bavit. Tak to se samozřejmě splnilo v tom, že to je bezva. Zároveň se taky splnilo to, že to je trh, o kterém nic nevím, takže se vyvíjí úplně jinak, než jsem si myslela, ale na druhou stranu aspoň se zase někde něco učím. No a v podstatě ty předchozí věci, které jsem měla někde v oblasti distribučního biznisu, vznikly spíš tak, že jsem věděla, jak funguje maloobchod a velkoobchod a že to mi připadalo, že to je jakoby nejjednodušší a že v tom dokážu se k něčemu dopočítat. A je pravda, že tenhle ten typ biznisu je takový ten, ve kterém asi nejlépe skutečně fungují ty business plány a kde se skutečně může tak něčemu dopočítat, protože se dají najít údaje o tom, kolik se podobného zboží prodá na jiných trzích, případně leckteré vstupní údaje jsou přesnější. Takže to bych řekla, že je taková oblast, ve které, když někdo potřebuje pomoc s nějakou startovní investicí, se tak jako trochu nejméně bojím, protože si říkám, že to docela rychle poznám, jestli to je potíž nebo ne. Tak já se chci zeptat, jestli se nepletu, vy jste investovala do firmy, která dělá aukce ohledně automobilů a snad i dalších věcí, jestli se nepletu, tak doufám, že otázka padne na úrodnou půdu. Jestli jakoby to tak vypadá, že ty společnosti jako Aukro, Heureka, tyhle ty srovnávače a tak dál, že vlastně takže to je systém, který v budoucnu budeme jakoby využívat víc a víc lidí, že v podstatě to vypadá jako, že by dál neměla fungovat reklama nebo bude zbytečná nebo tak a lidi se budou shromažďovat na takovýchhle místech a nakonec ten boj se bude dohrávat na jednom místě, na jednom srovnávači, jestli si myslíte, že to, jak, nebo jak to vidíte vy? Tak mimochodem, to je jako takhle ta investice do firmy, která organizovala elektronické aukce, nedopadla úplně dobře, teda nakonec se mi podařilo ten podíl včas prodat, aniž by z toho vznikla nějaká finanční katastrofa, ale byla to přesně situace, že ti otcové zakladatelé byli vlastně komplikovaní, měli komplikované vztahy a nebyli schopni se domluvit. Takže přestože to byl jednoznačně nástroj, který byl ve správném okamžiku na správném místě zhruba před 4 lety, to byl systém, který byl schopný organizovat elektronické aukce a měl dokonce certifikaci pro elektronické aukce ve veřejné správě, tak se vlivem potíží, které si tam ti lidé uvnitř té firmy způsobili, stalo, že se to vlastně nikdy pořádně nerozjelo, což zase potvrzuje to, že prostě když to nedrží pohromadě lidsky, tak to nedrží pohromadě ani obchodně. Já si myslím, že ty trendy k nějaké centralizaci a k tomu, že se všichni budou rozhodovat podle nějakých recenzí a srovnavačů, tady samozřejmě existují. Na druhou stranu pořád ještě existují ty tradiční nástroje komunikace marketingové a reklamní. A já si myslím, že ta budoucnost bude vypadat tak, že vzhledem k tomu, jak existuje obrovské množství informací, takže klíčové začnou být produkty nebo služby nebo nástroje, které budou schopny přesvědčit toho uživatele, že informace, kterou nabízejí, je relevantní a že je nějakým způsobem skutečná a důvěryhodná. A já to možná trochu zjednodušeně popíšu na obchodním modelu společnosti Gartner, což je americká analytická konzultační společnost, se kterou já spolupracuju, která nabízí informace za celkem velké peníze, o kterých by teoreticky nepoučený uživatel řekl, že si je může najít kdykoliv na internetu a že bude chvíli hledat a nakonec si to vygoogluje. A celé kouzlo té věci, proč se to ti klienti kupují, je, že věří tomu, že ty informace, které my jim prodáváme, jsou sebrány kvalifikovanými analytiky, správnou metodikou, že mají souvislosti a že jsou pravda.
Myslím si, že to, s čím dneska se potýkáme všichni, je, že máme k dispozici obrovské množství informací, které nejsou relevantní, a často i ty informace, které se objevují na těch srovnavačích, nejsou relevantní nebo nejsou dostatečně objektivní, protože samozřejmě společnosti, které tyhle ty služby provozují, různě manipulují s těmi informacemi, které vám tam přinášejí. A když říkají, že nemanipulují, ale čím se vylepšuje datová analýza a práce s údaji o zákazníkcích, tak tím logicky tyhle ty společnosti prodávají ty informace dál a pracují se s nimi řízeně. Nevím, typicky vám to tam začne doporučovat nějakou věc, o které vy si myslíte, že vám to doporučuje v dobré víře, ale ve skutečnosti vám jí to doporučuje, protože se toho ten prodejce potřebuje zbavit. Takže velmi podobně budou vznikat podle mě projekty, které budou velmi obtížně, ale pokud se jim to podaří přesvědčit zákazníky, že jim nabízejí tu skutečně pravdivou informaci a odpovídají na to, na co se ptají, tak to bude ta cesta, která bude postupně nahrazovat reklamu a bude asi velmi důležitá v oblasti marketingu. Obecně je to tak, že zase teda, když jsem už zmínila ten Gartner, podle Gartner asi jenom 1% firem dneska umí pracovat dobře s daty, které o svých klientech už má. A to nemyslím v České republice, ale naprosto celosvětově. A je to určitě oblast, ve které teď bude vznikat celá řada nejen startupů, ale i velkých řešení, protože se ukazuje, že postupně pro klienty přestává být tak důležitá cena. Na to existuje zase celá řada výzkumů v nejrůznějších oblastech, ale že pro ně začíná být mnohem důležitější vztah k tomu, kdo mu tu službu prodává, důvěryhodnost. A právě tvorba té důvěryhodnosti bude asi klíčová věc k tomu, aby jak budou firmy postupně měnit svoji obchodní politiku. Ono se to vlastně projevuje i v tom jednoduchém segmentu třeba toho maloobchodu, kde se zdálo, že ty řetězce typu Lidl a podobně naprosto převálcují všechny lokální prodejce úplně všeho. A když se podíváte, tak teď je docela zajímavý trend všech různých farmářských prodejen, sklizní a jiných prodejen zdravé výživy, kde ty produkty jsou jednoznačně dražší, ale ten spotřebitel získal pocit, že ví, co si kupuje. A ten trend se docela obrací, samozřejmě to bude ještě dlouho trvat, než se posune někam mimo velká města, ale podobné trendy se dají pozorovat i při nákupu různých jiných služeb. Třeba v některých evropských zemích se podobné trendy projevují už i třeba na telekomunikačním trhu, který byl vždycky strašně cenově senzitivní a ti telekomunikační operátoři vždycky bojovali cenou. Najednou se ukazuje, že u těch dlouhodobějších klientů a speciálně u klientů ze středních a menších firem pro toho, kdo tu službu objednává, přestává být důležitá ta konečná cena, ale záleží mu na dalších parametrech, třeba to, že bude dostávat vyúčtování správně a včas a že se s ním budou hezky bavit na té lince a že mu technologicky poradí včas a podobně. Takže si myslím, že v téhleté oblasti se toho bude dít hrozně moc a že si to asi nikdo neumíme představit, protože když si vemte, co se stalo za těch posledních 30 let, já zase tady můžu historicky vzpomenout na počítač EC1045 velikosti tam té jedné celé místnosti, takhle ve staré budově, žádný mobilní telefon a žádný e-mail. A to mám pocit, že ještě nejsem jako úplně mrtvá, ale opravdu jsem dělala první biznis bez mobilního telefonu a bez e-mailu. Umíte si to vůbec představit? To jako nejde. Tenkrát se třeba jenom pro pobavení z toho Nepálu nakupovalo tak, že můj společník tam někde našel nějakou telefonní budku nebo nějaké připojení na poště a telefonoval mi. A vždycky to bylo tak, že mluví buď jeden nebo druhý, protože jsme nemohli mluvit oba najednou, tam to skřípalo, to spojení nám 6x vypadlo. Když si vezmete, že za těch 20 let, co to děláme, my to dneska uděláme tak, že nám ten dodavatel v té největší díře, která teď bohužel teda tam někde určitě spadla, pošle obrázek toho zboží, elektronicky jsme schopni se domluvit na tom obchodu během několika málo minut, tak i v tom Nepálu se tyhle ty věci posunuly takhle neuvěřitelně dopředu. Takže si vlastně neumím moc představit, co se odehraje za dalších 20 let a určitě nejsem dostatečný vizionář. Tak z časových důvodů možná poslední otázka tam nahoře. Dobrý večer. Tady takhle nahoře. Pravo, po vaší pravici. Nahoře. Já mám otázku takovou trošku od lesa.
Co byste doporučila člověku, který by chtěl začít investovat do projektu a startupů? Jak se vybrat ten správný? A možná v reakci si na předposlední otázku, taky kdy poznat, že je čas, jak se říká, odstoupit a jít někam dál? Tak já jsem zmínila, tak já jsem, myslím, že je dobré se pouštět do něčeho, o čem člověk aspoň trochu něco ví, nebo dokáže najít někoho, kdo o tom trochu něco ví. Myslím si, že existuje spousta příkladů toho, jak lidé různě investovali do něčeho, co jako vůbec nechápali, ale měli pocit, že to funguje někomu jinému. Tak já osobně se snažím investovat do něčeho, kde jako rozumím té podstatě té věci. A pak se tam snažím si stanovit, tak jako si ta firma stanovuje nějaké cíle, kterých by měla dosáhnout, nějaké svoje investorské parametry toho, jak by měl vypadat ten vývoj. S tím, že zásadně vždycky počítám s tím, že to bude o 20% dražší, než se původně zdálo. Takže vlastně, když ta firma říká, že potřebuje na nějakou úvodní investici, nevím, milion, tak vím, že k tomu dosažení toho cíle, třeba vytvoření toho produktu, bude potřeba alespoň 1 200 000. To znamená, že je potřeba tam mít prostě vždycky nějakou takovouhle vatu, protože nejhorší je, když se pak dostanete do té situace, kdy tam je člověk sám, třeba jako jediný investor, a vidíte, že už chybí jenom kousek, ale už je to vlastně mnohem víc peněz, než kolik jste do toho chtěla dát. To je pak hodně nepříjemná situace. No a ve chvíli, kdy se rozhodnout, že od toho pryč, tak já si myslím, že platí to, že každá věc se má prodat v okamžiku, kdy vám za to někdo nabídne cenu, která převyšuje vaše očekávání. V tu chvíli je potřeba to prodat, byť to máte sebe radši, a investovat ty dobře vydělané peníze do něčeho jiného. To si myslím, že se tady v minulosti spoustě firmám nepodařilo. Prostě mám zase kolem sebe několik kamarádů, kteří neprodali v okamžiku, kdy dostali dobrou nabídku, z různých důvodů. No a nebo potom, ve chvíli, kdy se teda něco nedaří, tak a nemám žádnou schopnost přinutit tu firmu k tomu, aby se začala chovat nějak jinak, tak pak je potřeba zvolit nějaký záchranný mechanismus, to znamená třeba zesplatnit část té investice, začít tlačit vyloženě na to, aby tam nedošlo k nějaké ztrátě, což se samozřejmě nemusí vždycky povést. Někdy je třeba jednodušší tam vyměnit ty lidi, kteří to dělají, ale to většinou, když člověk není majoritní investor, a to já se snažím nebýt majoritní investor, protože pak máte příliš velkou odpovědnost za celý ten chod té věci, tak to bývá riskantní. Tak já myslím, že je potřeba počítat s tím, že ne všechny investice vyjdou, prostě některé nevyjdou, a pak jenom otázka toho mít dobře smluvně ošetřeno, aby se ty peníze vrátily alespoň mnohem později, než jste si třeba myslela, ale aby tam existoval nějaký způsob zajištění, tak aby o ně člověk nepřišel úplně. Protože ono v skutečnosti těch firm, které by skončily v úplném konkurzu, zase není tak moc. Ono to je třeba tak, že se ta firma nějakou dobu plácá a třeba vám tu investici bude splácet 5 let místo 1 roku, ale nakonec ty peníze dostanete zpátky.